Odehra zápas. Je dva. To takhle já nějak. No, dneska zítra, ty vole. A já... Tak je kamenec zítra ráno, ne? No, zítra odpoledne, nikdo nespěcháme, bude celý den. Nenatáčíme to. Já vás nemůžu. Říkáš, já jsem tě rozepíš, nebo prosím zapíše. To je jedno. Nemáš. Já. Tak tomu Piva, já mám mimi. Já mám nikoho. Na ty rozpěchané. že to je voda. Taky mám. Jdeme si na záchod. Jsme všichni i Máme rádi.